kámo, ten test ze zemáku, polovina věcí, co v něm byla, tak jsme minulý rok vůbec nebrali. Ne asi, já jsem to úplně podělal. Každopádně ta informatika, ta uča neuměla ani zapnout monitor. Bába je naplesnivá. Ne asi. No každopádně, kdy máš zítra čas? Nemám, já mám blbej kroužek literatury. Tak nic. Tak Tak čau. zítra. Tak čus. Ahoj, mami. Čau, miláčku. Nedošel bys mi prosím pro rohlíky, máš se tam kousek, byl bys hodnej. Jo, už jdu, čau. Ahoj. Čau, mami. Jo, mám ty rohlíky. Jo, díky. Jo, čau. Čau. Co čumíš? Ne. Jo, máš za puta? Jo. No tak to se nedivím. Pane, počkejte. Mohl byste mě to prosím vás naučit? To bylo kung fu, nebo co to bylo? Karate. A prosím, naučíte mě to.